vidím číslo jednací na prováděcím nařízení a spis, který se nevrací, ať hlásá nutné k vyřízení. Úřední hodiny se mění a příděl máte vybraný. Pan sekční šéf tu dneska není. Neúřadujem pro strany. A co jste dělal za války? Na to se bere zvláštní zření po přiložení obálky. Dostane se vám osvědčení, že národnostní vysvědčení vám poskytuje ochrany. Bez obálky vám pomoc není. Neúřadujem pro strany. NV Uro, NUC, když dají zvláštní povolení, přidělí se vám onuce po předložení potvrzení, že nebezpečí opruzení hrozí noze bez ochrany. Pocení nohou důvod není. Neúřadujem pro strany. Zanechme zbytečného klení, boj s úřadem, boj prohraný. Když úředník se šiml spění, neúřaduje pro strany.